Další, co se také v současných počítačích nepoužívá, to by byl inverzní kód. Říkal jsem, že se nepoužívá, ale tenhle ten už je trochu rozumný. Nejprve si ukážeme, jak zapsat pár záporných čísel v inverzním kódu. Zase je dobré si nejdřív napsat, jak vypadají jejich kladné protějšky. Tak třeba 5, 4. Zase pohybujeme se na 5 bitech, to znamená 0, 0, 1, 0, 1. Jich 5, ano. 0, 0, 1, 0, 0. Bude kladná čtyřka. Teď zapíšeme si minus pětku. Do inverzního kódu se dostaneme tak, že provedeme inverzi, čili převrácení všech bitů. To znamená, z nuly se stane jednička, z jedničky se stane nula. Toto je tedy minus pětka. Stejně tak minus čtyřka. Ups. Minus čtyřka. Tohle bych mohl smazat. A hned máme dvě čísla převedená. Teď si ukážeme, že v tomhle se dá docela rozumně počítat. Takže provedeme výpočet minus 4 plus 1. A bude to tedy vypadat 1, 1, 0, 1, 1 plus 0, 0, 0, 0, 1. Kladná jednička. A jdeme počítat. 1 a 1 je 0, jednička v přenosu. 0 je 0, ta jednička z přenosu se použije tady a pokračujeme dál, to znamená, že tady bude A1, 1. Takže tohle je náš výsledek. Teď. Vidíte na první pohled, co nám vyšlo? Je to správně, není to správně? No, těžko říct. Abychom se podívali, co je to za číslo, je potřeba provést opačný převod. To znamená zjistit si, jaké je to číslo v absolutní hodnotě, převést do kladného čísla a podle toho teprve můžeme soudit. Takže 1, 1, 1, 0, 0. Když obrátíme, invertujeme všechny bity, tak se dostaneme k číslu 0, 0, 0, 1, 1, čili 3 v absolutní hodnotě. Že mám minus trojka, takže ano, v inverzním kódu se dá docela slušně počítat. Teď. Inverzní kód má pořád některé nevýhody, které jsme poznali u přímého kódu. Tedy ta jedna nevýhoda, to je tady tahle. Máme pořád dvě nuly. Máme, ups, kladnou nulu, máme zápornou nulu. Jak tyhle dvě nuly vypadají? No, to je celku jednoduché. Kladná nula, to je nula, jak ji známe. Ups. Tak. Nula, jak ji známe, tedy ale pamatuj se. Lepší. Nula, jak ji známe, tedy raz, dva, tři, čtyři, pět. Toto je kladná nula. Když chceme zápornou nulu, jednoduše invertujeme všechny bity, to znamená, že záporná nula je 1, 1, 1, 1, 1. Tahle záporná nula pro nás představuje docela těžkost, protože
Víte, jak vypadá sčítání normálně na číselné ose? Máme číselnou 8, máme 0, máme nějaké to číslo, ke kterému budeme přičítat, třeba tu minus 4, přičítáme k ní třeba 5, to znamená, posunujeme se takhle o 1, 2, 3, 4, 5 kroků doprava. To je jakoby to plus 5, takže se dostáváme na jedničku. Jenomže co se stane, když se nám tady k nule natěsná ještě minus 0, tak jeden skok se využije na minus 0 a ten druhý skok nepřijde tedy do jedničky, ale přijde do nuly. Takže minus 4 plus 5 je 0. Za to můžou tyto kladná záporná nula. To se dá docela v pohodě vyřešit. Nejdřív si ukážeme, jak ten výpočet selže a potom provedeme kruhový přenos, čímž všechno zachráníme a všechno bude v pořádku. Takže potřebujeme minus 4. Minus 4 vypadá takto. Potřebujeme přičíst 5. 5 vypadá takto. A budeme si psát přenosy. Takže bych měl změnit barvu. Třeba takhle. 1 a 1 jsou 2, takže píšu 0 a 1 je v přenosu. 0 a 1 je 1 a 1 jsou 2, píšu 0, 1 je v přenosu. 1 a 0 je 1 a 1 jsou 2, píšu 0 a 1 dám do přenosu. Zase 0 a 1 v přenosu, 0 a 1 v přenosu. Takže vidíte, dostali jsme se na nulu přesně podle očekávání. Jak by to mělo na číselné ose fungovat? A teď si řekneme, co je to kruhový přenos. No, v případě, že počítám v inverzním kódu a stane se mi, že z posledního sčítání mám ještě nějaký přenos, to znamená tady tuhle jedničku, tak v tom případě to, co mě vyšlo, není výsledek, ale budu muset pokračovat dál. To znamená, tohle potrvání bylo trošku předčasné. Budeme pokračovat dál, že k tomu, co nám vyšlo, přičteme přenos. Tohle už je výsledek. A vidíte, že je správný. Minus 4 plus 5 je 1. Další věc, která je dobré si všimnout, je, že samozřejmě my můžeme vždycky přičítat přenos. Ať už nám vyjde 0 nebo 1. Nejenom když je jednička a potřebujeme tu korekci, ale i když nám vyjde 0, tím pádem se vlastně nic nestane. Čili když jsme počítač, tak tady nemusíme přemýšlet, můžeme prostě počítat. To je to, co počítače dělají raději. Ještě na další věc je dobré upozornit, že když jsme si na začátku zvolili, že budeme pracovat na 5 bitech, samozřejmě mohli bychom pracovat na 6, 7, 8 nebo 32. V takovém případě samozřejmě by, když jsme pracovali na 8 bitech, tak by minus 1 vypadalo, že to bude 7 jedniček a 0. Jediný co, tak vždycky ten nejlevější bit je znaménkový, ale kolik je tady těch bitů celkem, to je docela nepodstatné. Samozřejmě u počítačů to podstatné je, tam je potřeba mít nějaké přesně zvolené počty bitů a samozřejmě, abychom si rozuměli, jako na začátku s tím příkladem zaútočit, stáhnout se, čekat na další rozkazy. Ale jinak je možné namyslet si to v podstatě, jak chceme. Stejně tak kromě čísel, jak jsem už říkal na začátku, je možné vyjadřovat písmena nebo nějakou grafiku. Ale k tomu se možná dostaneme v nějakém dalším videu. V nějakém hodně vzdáleném videu. V tom dalším půjdeme na další z kódu, na kód doplňkový. To je ten, který se opravdu používá ve všech počítačích. Ve všech
i ve všech jiných zařízeních, takže ať už sledujete tohle video na čemkoliv, pravděpodobně se v tom počítá v doplňkovém kódu. Těším se na vás v dalším videu.